Dámy a pánové, já si dělám mýho dalšího dílu hru Call of Duty Black Ops po dlouhé době a řeknu vám, proč teď dlouho Call of Duty nebylo. Mám na to pár dobrých vysvětlení a doufám, že budete teďka poslouchat dobře. První důvod byl ten, že jsem vlastně prakticky skoro dotočil tenhle ten let's play. Vy to vlastně nevíte, ale vlastně byl jsem skoro na konci hry, chyběla mi poslední mise. A zjistil jsem, že mi nenahrával bandikámy jak zvuk ze hry, tak ani můj jakože hlas, takže to bylo úplně bez zvuku, byl tam prostě záběr z té hry. Těch ukázek a všeho byl prostě záběr, ale nebyl tam prostě vůbec zvuk. A já nevím přesně, kde jsme skončili, ale myslím, že jsme skončili... Jo, mouzli ho, ale... Hele, já vám to povím takhle, teďka jsem... Já jsem myslel, že jsem skončil u mise, kde jsem měl zabít Kravčenka. To znamená, že jsem tu misi projížděl nějaké části, kde jsem myslel, že se mi to neuložilo. To byl ten bunkr jeho. A pak jsem zjistil, že jsem vlastně natačil misi od Mosleyho. Takže vám teda řeknu, jak to teda dopadlo. Že misi od Kravčenka už nevidíte a Mosleyho prakticky taky jste neviděli víc jak polovinu. Nebo no více jak polovinu, tak čtvrtku jste neviděli, možná ani tu čtvrtku ne, my jsme byli skoro na konci mise. Ale v té misi teďka, co se jmenovala, to byla mise s názvem... myslím, že odplata. Ano. Tam vlastně umřel Bauman, kterého vlastně my jsme hráli ruskou ruletu, při které Bauman dostal od nějakého Vietnamce, protože nechtěl tu hru hrát, řekl, že sere na něho a typek ho umlátil. Pak jsme hráli ruskou roletu já a Woods s tím, že Woods střelil a vlastně náboj tam zůstal. Na řadu jsem byl já, ovšem já jsem tu zbraň vzal, namířil jsem ji proti tomu Vietnamcovi a zastřelil ho a zdrhli jsme. Zabili jsme vlastně potom toho typka, který zabil Baumana. A pak jsme se vrhli na ten bunker, kde byl Kravčenko. Samozřejmě bylo tam neskutečně moc přestřelek. A jakmile jsem byl v bunkru Kravčenka, tak jsem pozabíjal ty jeho ostatní vojáky a pak jsme šli zabít Kravčenka. Kravčenko na nás byl připravený a nás, nevím jestli nás omráčil, ale byli jsme prostě v takém stavu, že jsme nebyli schopni stát. A Reznov s tím bojoval, s tím, že Reznova odstrčil a když mě chtěl zabít, tak vlastně z ničeho nic přiběhl Woods s nožem a Woods ho zabodl. Ovšem, Kravčenko ještě žil a tak když měl na sobě nějaký bomby, tak vlastně on to rozpojil nějak a ta bomba byla jak kdyby aktivována a on tím, jak se s ním držel, tak se s ním i prohodil sklem, jak skočil Kravčenko a vybouchl s ním, takže Woods zemřel v téhle misi. A Reznov se potom nějak zvedl. Zvedl se prostě a samozřejmě zvedl i nás. S tím, že Kravčenko je mrtvej. A mě by jako zajímalo. A teď vám to můžu říct. Jako nebudu vám to říkat. Já vím, jak to je s Reznovem. Vím, jak to je celkově tady s touhle hrou. A vím teďka 100% něco jdem dělat. A máme toto i napsané. Jdeme zajmout doktora Friedricha Steinera. Takže jdeme na misi s názvem Znovu zrození. Právě teď. A my to jsme na tu normální obtížnost, nebudeme to dávat na rekruta, takže mám s tím problémy. Ukázku nechám. Ale je to taky fail, který se mi stal s tím natáčením a jako musím se dát pozor, ale to je těžké, jako hrami nebo bandikami za půl roku tohle neudělal ani jednou. A pak mi udělat jeden den, když se rozhodnu, fakt jeden den jsem si vybral na natočení snad pěti dílů. A prostě tak se mi to skoní, jako 5 dílů jsem natočil, s tomu jsem ještě natočil dva rozbory bez zvuku, takže na to jsem se úplně vysral. Já jsem dělal nějaké rozbory, tak jsem dělal teďka další rozbor, to byl třetí rozbor, měl jsem 3 rozbory připravené. Protože jsem ho musel zabít, všichni museli zemřít, přesně tak. Because the numbers were telling me to. Why don't you fucking understand? Na čem mi tohle týpek pořádně srát?
Nezná. Už taky vím, to je za typka, jo. Už, já říkám, tyhle ty mise jsem už hrál, jak jsem natáčel ty díly. Neznám jenom poslední misi, kterou vám neprozradím vůbec. Tam jsem, začátkem té poslední mise jsem to ukončil. A ono se mi to ani neuložilo, takže jako, fakt jako byl to celkově fail ve všem. Jako. Jdeme teďka zajmout Friedricha Steinera. A my se hrajou tyhle ukázky jsou strašně potichu. Já bych rád s tím něco udělal a ono s tím nejde nic udělat. Takže to musím prostě dotočit takhle. Je to úplně na nic. Jsem úplně negativní člověk, já vím momentálně. Takže že Mason má namířeno do ruského zařízení na biologické zbraně na ostrově znovuzrození ostrov Rebirth. Tak. Je to tady. Jdeme zajmout Steinera. Kravčenko je mrtvý, Steinera jakože máme zajmout, ale my ho jdeme, samozřejmě zastřeli. Zabít. A vidíte, stále jsme tu s Raznovem, ale jak říkám, já vím, jak to je s Raznovem, pak se to dozvíte a je to dost zajímavé. Davaj, davaj. Je tady asi, že? Parchanti jsou tady. Umím rusky, umím rusky. Хорош жаловаться. Грузи клетки на Папристан. Я должен проверить остаток груза. Та-ра-рам. Та-ра-рам. Серьез новое. Добре, я могу забить. Вообще не слышать. Вообще не слышать, ты воле. Так. Добре. Jako pokusím se, raz znova. Pojď. Tak už jsem tyhle ty mise hrál, tak mě ani nebaví. Nebo baví, ale prostě už vím, co se stane a už to není ono. Ale bohužel. Hra mě podrbala, tak jako co mám dělat? A dneska bych to chtěl udělat na jeden zátah, chtěl bych dotočit komplet tuhle hru. Okay. Ha! Tak tady stojím, jde znovu. A tady mi někdo volá. Tyjo, mě to je tak drbe, když mi někdo volá. Furt mi někdo volá, já opravdu nemám vůbec čas na natáčení a to je jedno, že jsem sám doma. Jako. V prdeli toto. Já se omlouvám, že slyšíte pozadí tu hudbu, ale já fakt ne, bohužel. Fuj, ten zvuk je nepříjemný. Tady ty houkačky, co tomu oni říkají. Proč mám jako brokovku? Brokovky, vole. Ok, dobrá, ale... To tuším, že byl... To dokonce tuším byl můj kámoš, protože jsem tam neviděl... Jako M. Já vždycky poznám jedno písmeno a podle toho mi napadne, kdo by to mohlo logicky být. A moje máma to nebyla, takže...
Takže jdeme tady poskyle všechny, doktory jsem prostě nechtěl. Tak. Rychlá akce. Uni! Tu všichni lítáte, vole, doktoři, vole, bratrové, ségry, nevím co všechno. Ty vole. Pojď tam Reznov. To je ten dement. Odkaď. Dementor. Ty mě nekryješ. Dobré. Kurva. Všechno jo. A mohla by se mi celá ta hra celá uložit. Dobré, super. Hej, dneska mi to úplně jde, ta hra. To je po blásku. Jedné náboj. Brokovka. O! Oh! Kurevsky dobrá brokovka. Malý rozptyl, ty vole, ta brokovka má malý rozptyl. Prostě se neukážeš stát tak daleko. Máte někdo z vás už něco mimo brokovku? Vysal ganu už, protože... Já jsem vlezl přímo k ním, já se dement. Já jsem prostě slepej, já prostě vlezu přímo k ním. A nevím ani, jak jsem sám dostal. Potřebuji zbraň. Nahned. Ano. To je ono, to potřebuju. Přesně. Dobré. Granáta k boju! Bežím. Teď to přijde. Ale dělej Reznové, vole, půl hodiny ti to trvá. Kolik to má nabout? 30? To není moc slavné. A také zajímavé mizidlo, moc se mi to teď nelíbí. Trikovic's men are rounding up everyone on the island. Those no longer essential to his plans are being executed. You must hurry before they kill me too. Friedrich Steiner. This is the end. I know you, Vorkuta. You don't know what we did to you. Hey, talk to me. You're evil.
has claimed the lives of many good men. Nejmu přes pisk. Kill me will not stop Nova. I do not care about Nova. My name is Victor Reznov. And I will have my revenge. Fuck. I swear to God that's how Steiner died. Reznov killed him right in front of me! You're lying, Mason. You killed Steiner. We know you did. Reznov got exactly what he wanted. Revenge. We saw the report, Mason. Victor Reznov did not kill Friedrich Steiner. Hudson saw what happened. So yeah? Ne, samozřejmě tohle jsem viděl. Že prostě ho zabil Mason, to vím. Ale co tím pádem Reznov? Teď můžete hádat několikrát. Co může být Reznov jako možný, jako to, kdo to vůbec je Reznov. Ok, ale tuhle myslím si tam v dalším díle, pokud se vám tento díl líbil, dejte like. Zatím teda čus.